Věděli jste, že papoušek žáku může mít až 4 kila a dožít se 50 let? Každopádně já se ho vyřežu ze dřeva. Navíc o něm dozvíš nějaké zajímavosti, takže jestli se chceš dozvědět něco nového, tak video dokoukej do konce. První zmínky o papouštích žako jsou už před 4000 lety v Egyptě, kde byly zobrazení v hieroglyfech, ale nezůstaly jen v Egyptě, dokonce i staří Řekové si oblíbili. Později i Římané, který papoušky drželi v klecích a obdivovali jejich schopnost napodobovat zvuky. Kočka, ťuka, pes, kukačka, kuká, kuku, kukačka, ťuka. Dostali se i do Anglie, kde vlastnil Jindřich VIII. Tudor. V současné době papoušek žako patří mezi jedny z nejžádanějších papoušků kvůli jejich přítulnosti. Také patří mezi nejlepší imitátory z papoušků a jsou vysoce inteligentní, zhruba jako 5leté dítě, každopádně jsou i nevyzpytatelní a kvůli velkému zobáku nejsou doporučováni do domácnosti s dětmi. Jako je původem z Afriky, kde obývají stromy mangrogových a tropických deštních pralesů. A hlavně má původ z Gabonu, Kožské republiky a Demokratické republiky Kongo. Jako liberijský se na rozdíl od žaka Kongo nachází v pobřeží slonoviny, v Liberii a jeho východní Guiné. A jestli si ti tohle video líbí, tak mi můžeš dát odběr. Aby ti další moje videa neunikly, taky budu rád za jakýkoliv komentář, který by mohlo posunout moji tvorbu zase dál. Díky. Zahytí se žako živí zeleninou a ovocem, jako doplněk stravy je vhodný malý množství směsi slunečnicových semínek. Další doplněk stravy je na dodání vápníku, třeba minerální kámen nebo sépiové kosti. Potom jsou dobrý ořechy nebo potraviny s vyšším obsahem bílkovin, nebo ještě čerstvé větvičky z neošetřených ovocných stromů. Žaka je časově náročný a je to závazek na hodně dlouho. Bývá taky hlučný, takže se nedoporučuje začátečníkům, dobře se snáší s jinými papoušky, ale vyžaduje mnoho zkušeností se strany chovatele. Dá se taky chovat ve venkovní voliéře. Ten můj nebude ve voliéře, ale na zdi a bude vyřezávaný z lípového dřeva. Na konci bude povoskovaný včelím voskem. Vosk je přírodní ochrana proti vlhkosti, takže obraz vydrží déle. Navíc nebude tak rychle vysychat, taky se netvoří tolik praskliny. První jsem si dřevo kolem ofrézoval, pak jsem si kraje ještě zarovnal dlátky, protože ta fréza není nejpřesnější. U tohle obrazu je nejnáročnější vyřezat peří, protože ho má na celém těle a místa má je dost malý. Navíc je dost důležitý mít pořádně naostřený dlátka, protože si to malý peří může trhat. Tento obraz nebude klasický obraz rámem, ale bude vylízat ven, takže to bude papoušek na desce. Desku jsem si nakonec obrousil vibrační bruskou a papouška normálním šmirgulacím papírem. Tohle výsledek papouška ze dřeva, zachycený v letu. Obraz jsem ještě dal nakřivo, protože mi to přijde originálnější. Tělo má dlouhý 21 cm a rozpětí křídel 30 cm.